Ahojky všem, mám pro vás další video, které je určené k nové týdenní výzvě, která členka jste tady třeba nová, tak vůbec nevíte, o co jde, tak já vždycky na celý týden vyhlásím takzvanou týdenní výzvu, kde se jedná o splnění určitého počtu kroků za jeden den. A když se ti to podaří splnit, pošleš mi to zdokumentované, tak za to dostaneš určitý počet dní do členství navíc vlastně zdarma. Když se to nepovede, vůbec nevadí, je to prostě na každém, jestli to chce plnit nebo ne. No a teďka mám úplně zase takovou speciální výzvu. No v podstatě to bude opravdu výzva, protože na další týden jsem si pro tebe připravila 28 000 kroků za jeden den musíš nachodit. A představ si, kolik dní za to dostaneš do členství zdarma navíc. Jeden. Takže je to opravdu výzva se vším všudy. Takže samozřejmě můžeš a nemusíš plnit. Ale zase potom, co bude ta následující výzva už vlastně v novém roce, tak třeba když tuhle tu splníš, těch 28 000 kroků za jeden den do členství, tak třeba možná dostaneš i nějaké zvýhodnění do toho dalšího týdne. Takže je to taková výzva s překvapením. A samozřejmě je to všechno jenom na tobě, jestli se rozhodneš to splnit nebo ne. A když mi to samozřejmě zdokumentuješ, tak je potřeba to jako třeba vyfotit hodinky, nebo ten krokoměr, nebo náramek, nebo udělat print screen obrazovky v telefonu, v té aplikaci, která ti kroky počítá. A to, tyhle ty fotky jsou je důležitý mi poslat na můj e-mail výzva@dančavideo.cz. O to tě moc prosím. Prosím, neposílejte mi to přes Facebook, Messenger, SMSky ani jiný možnosti. Ať to máme na tom e-mailu hezky všecko pohromadě. Ať v tom máme pořádek, jo? Takže pro tento týden 28 000 kroků nachozeno v jeden den za odměnu jeden den zdarma do členství s tím, že možná v dalším týdnu přijde nějaká výhoda nebo taky nepřijde a poslat mi to zdokumentovaný, vyfocený na e-mail výzva@dančavideo.cz. Tak já si doufám, že si zase samozřejmě tu výzvu užiješ. Určitě můžeš dát nějaký třeba novoroční výšlap, nebo silvestrovský výšlap. My se chystáme na Milešovku. Každopádně přeju všechno dobrý do nového roku a měj se krásně, užívej